ve čtvrtek 14. září u příležitosti 80. výročí úmrtí Tomáše Garrigua Masaryka uspořádal klub seniorů Přístav zájezd na Den otevřených dveří do Masarykova muzea v Hodoníně. Expozice představuje jednotlivá období Masarykova života od dětství až po pracovnu prezidenta republiky, je doplněna třemi audiovizuálními programy a celý Masarykův život shrnuje závěrečný 25-minutový film sestavený z unikátních archivních materiálů, které jinde než v Hodoníně neuvidíte. Po prohlídce navštívili účastníci ještě výstavu Srdečně zdravím a vřele líbám, pozdravy z fronty, která přibližuje život vojáků na všech frontách první světové války. Po obědě byl čas na procházku po hodonínské národní třídě, plné obchodu a obchůdku, a poté na prohlídku lázní Hodonín. Ty patří k nejmladším v republice, zaměřují se na rehabilitaci pohybového ústrojí a je o ně tak velký zájem, že pobyt je nutné rezervovat rok dopředu.